Dobrý den, vítám vás na prohlídce výjimečného domu v Horních Jirčanech. Jmenuji se Daniel Kotula, jsem realitní makléř společnosti Remax. Pojďme se na něj společně podívat. Rozestavěný dům 9+ KK o plánované užitné ploše 503 m2 a 130 m2 garáží stojí na pozemku 6137 m2 mezi lesem, biokoridorem a potokem na kraji obce Horní Jirčany. Svojí polohou je nemovitost v absolutním soukromí a klidu. Současně však dostupná 5 minut pěšky k MHD do Prahy nebo 3 km autem na Pražský okruh. Dům je možné před dostavěním dispozičně upravit dle vašich potřeb. Vzhledem k lokalitě a velikosti se jedná o jedinečnou koupi. Pro více informací mě neváhejte kontaktovat na telefonu níže.